350 plus 270 rovná se 620. Minule jsem se musel zouvat, tak to mají za rovných 700. A vy si jako ceny za vyčištění komína určujete, jak se vám zlíbí? Vy to nemáte? Ne. Našim zákazníkům garantujeme, že každý rok zaplatí za námi vykonané služby stejně, i kdybychom jim komín vymetali třeba hodinu. Cup Security. Vaše bezpečí, naše starost.